Tady jako je možný už zneužít všechno, využít všechno a nic jako nám není posvátné. Hmm. Hmm. Jako, že bychom řekli, tak přesto je tu hranici a nejdu. Hmm. A jako to je, potom ten člověk ztrácí na své hodnotě, jo? Protože jak si přestane něčeho vážit, a teď jde o to mít nějakou víru, mít nějakou představu, že jo? Nemyslím jenom víru v Boha nebo v něčeho, ale v nějaký duchovno. Vyrovnat ten materiální svět, který máme, nějakou duchovní vírou, v nějakou lásku nebo v něco. No, aby jsme jenom nepočítali. Aby jsme jenom nepočítali, aby jsme jenom nepočítali. Protože samozřejmě ty rolníci taky počítali, museli počítat, aby přežili. Ale potom zasedli ke krajáči toho, ty polívky, ty mlíka, rozvolomili chleba a poděkovali za ty dary. Poděkovat za dary. Jo? Jako to taky, že, a to souvisí, že jak si nevážíme ničeho, my si nevážíme ani těch věcí. Ani těch věcí si nevážíme. Nejenom to duchovno, ale ani, protože každá věc, za ní je nutno vidět, jak ta věc vznikla. A zase za ní můžeme vidět i tu duchovní cestu. Jo? Ale když někdo veme, něco si koupí, za 50 korun uděláš džip a vyhodí, tak je to neúcta. Neúcta k té věci, neúcta k tomu, kdo to vyrobil, neúcta, kdo to vymyslel. Jo? A tohle to nás tady strašně přepadá. Proto máme spousta těch odpadků. Že jo? Nehledě toho jídla a podobně. Jako já jsem s babičkou chodil třeba na klásky. To teďko nikdo nepochopí, co to je. A když skončila žeň, babička měla 10 slepiček, tak jsme šli a sbírali jsme klásky, které tam zbyly na poli. A babička říkala, nemůžeme to nechat na zmar, aby to tady bylo. A tohle to my v sobě už nemáme. My prostě vyhodíme věc a je to samozřejmě pod tím tlakem té výroby, že ta výroba musí jet a musí... Jo, takže ten tlak je veliký. Ale my bychom neměli propadat těmto tlakům. My bychom neměli propadat tomu marketingu někdy absolutně nesmyslnému. Neměli bychom propadat prostě diskuzím ani těch politiků a čehokoliv. A měli bychom si v tom najít prostě ten zlomek nějaké té pravdy.